Welcome. Popełni coś. Really, nigga? Tak, a my historicky poprosivíte sérme do popelnice. To si děláte ze mě srandu? Ale trošku to ještě jakoby přibliž. No vlastně v této sérii půjde o znamená to to, že my budeme padat do popelnice. Get some help. Nedávno jsem třeba našel mosazný horkou, tak Jezus do piči! 2 kila, že jo? Pane bože! Jako 2 kila materiálu. Oh. U 10 si Matěji. Jo. Tak Aličky, jestli se děláte na celku tu sérii, tady ty like. Nasrat! Tu mám jenom nějaké dva hrnečky. Blně, zaposlám! Víte? Nevím. Sklo. A už jsem... Toto je židlička. Vodlička. Vodličíška. Tak to je pohoda. To dřevo je dobré, úplně v takhle devastovaném stavu. Tohle není dřevo, a tohle je dřevo. A... Well, what are you talking about, man? A my chceme najít... Milézo. Vidíme normálně nic. Tady je pořádek. Tak určitě. Matěj, to je plechovka. Vidíš, a já jsem si myslel, že je to uprchlík z plechovky. Jo. Uděláme se do plechovky. Hambi sa, ty svině jedna. Sešla je další konto. Sešlápnul. A třetí krok, vlastně je to vzít. Narvat si to do nosu, tedy pokud nějakej máte, pokud jste Voldemort, můžete si to narvat do ušní díry. Ano, jedna plechovka není skoro nic, ale když se to nasčítá, tak budeme rich. 10 korun za kilo. Money. Pračka. Konve. Ty sanko, vole! Aha. Dneska podívat, jestli náhodou v tom bratce není Thor. Momentálně tady není Thor, jakož to se dá vykoupit. Šoličko ten nerez a kon nerez. Okay. Hrničky. Neukazuj to ocelový dildo. Arbeite! Čiší. Žerlička. A je to fakt žerlička. Do řízku a já myslel, že to je Iron Man. Bereme tu kabel. Líčky, jelikož se smívá, tak se podíváme na 50 odstínů černí. Tohle je madrace. Si děláš prdl? A čelo z kontesta. No. Do píče, nebudete tomu věřit, tady je můj content. Tu babička, což je značka internetu. Fakt jup, Matěj, samozřejmě mám sexy boxy. Vycházeli jsme možná o půl druhé. No. To mi nevychází. A Matěj už byl celkem udělaný, protože samozřejmě už bylo půl čtvrté ráno. Matěj říká, já ti svýho lulinka půjčím. A s názvem byl a můj kanál. Toaleta. Vy pojďte s námi. Na sersi. Bota? Ta? Tak je tady. Ten je tady, to je hezké. Kámo. Olinda a. Co? To značka. Botega, ty boda. Badagadagadabadagada. Made in China. Kua pjou pjou. Vypadá to docela kvalitně. Jestli tohle vypadá kvalitně, tak asi v Číně musí mít místo prezidenta kus plastu. Se podíváme tady. Počkej, podej tu koza. Ukážu. Čuráka? Samozřejmě. Fujky, fujky. Kut. Někdo prodává i krabi na eBay za 17 korun. Fuck you! Úplně nahej. Jdeme čurat. Hořlavou moč. Musíme dýchat 2 minutky. A příští videu se těšte na rozmrcání mikrovlnky. To jsem se bála. Buďte naladění. Tak určitě. A u dalšího videa zase čau. Ahoj, cikánko. Thank you.